Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a zase tu máme reakci. Ano, jak jste mohli vidět z názvu, jedná se o TV Twix, který se tak trošku hrabali v záchodě. Včera to video vydali a dneska ráno jsem na to koukal a říkám, hej tyjo, ono má 150 000 zlídnutí, cože? Na to, že se tam jedná o... Já to nebudu dlouho natahovat, pojďme rovnou na to. Čemu se dneska nebudeme věnovat? Popiš nám to trošku, vysvětli to divákům. Dneska se podíváme, co je v záchodu. Oh my god! To je dobrý, ne? Dneska se podíváme, co je v záchodu. To je přesně jako Fizi, jak tam taky říká třeba Domčo, jsi připravený? Ano, jsem připravený, taková loutka. Ten Andy prostě, si myslím, na to stříhání videí, jestli tohle to dělá nebo edituje celkově všecko, tak je na to hodně dobrý. Ale ten herecký výkon moc dobrý není, protože v minulém videu, kde jsme si udělali reakci na song Šiša, Síza, nevím, jak se to jmenuje, tak tam taky byl takový, že měl ty vlasy nagelovaný trošku jako krabici a dělal tam. Nebudeme se mu smát, já třeba taky nejsem dobrý herec. Máme tady hrozně dlouhý kabel, je to vlastně napojený na Bluetooth, já to spáruju s telefonem, tudíž vy, diváci, byste měli vidět to, co uvidí ta kamera a co uvidíme my. My spustíme tuhle tu mikrokameru o průměru 1 cm do záchoda, co nejhloubějiš. A budeme postupovat dál a uvidíme, co se na konci nachází. Tam Danny říkal na začátku videa, jsem to trošku ostřih. Já jsem to trošku prostříhal, aby to nebylo tak dlouhý, protože vím, že lidi nemají rádi, když to video má 10 minut a víc, tak se na to nechtějí dívat. Doufám, že tohle to nebude nějak extrémně dlouhý, aby vás to hlavně bavilo. V podstatě jako koupili kabel. Danny na začátku říkal, že v BBC viděl, jak prostě měli kabel s tou kamerou na konci, že tam bylo snad LED osvěcení a že prostě to pokládali do záchodu a sledovali, co se tam děje, a o tohle půjde i teďkon, takže Danny objednal tenhle kabel z AliExpressu a půjdou se pošťourat v záchodě. To znamená, že od tého záchodu do vlastně do spodních bytů je to zhruba kvůli 10 metrů. Dále to pokračuje přes takzvané síto, tam se odfiltrujou ty největší věci, takže kdybyste spláchli třeba čtvrtou krabici od bot, tak se to tady zachytí. Ty kráso, krabici od bot. Plachujete taky krabici od bot? Jistě. Napište do komentáře, ano, splachuji krabici od bot, ne, nesplachuji krabici od bot, ale prosím vás, nepište mi tam hlavně, co splachujete. Já nechci, aby tohle video bylo nějak vulgární, je to jenom reakce na to, co Danny natočil. Pokračuje to dál, tady máš napojený veškerý záchody z baráku, to pokračuje takových dobrých další 10 metrů, až se to vlastně dostane do takzvaného podzemí. Zajímavý. Takže tohle to podzemí je dlouhý zhruba 100 km. Po těch 100 km zhruba to dorazí do další nádrže, kde se to vlastně celý odchytí, odfiltruje. Je to vlastně voda, která se znovu využije. Občas už se mi stalo, že se normálně pustil kohoutek a místo vody normálně vyplázlo hovno, že? Jak se to vyjadřuje, ten soudruh? Ten den je jako dobrý. Co jsem se dělal na tohle video z začátku, říkám, líbilo se mi, že tam přiznal, že se inspiroval od BBC, nic proti tomu, konečně aspoň někdo něco takhle přizná, že to není jeho, jako docela, to bylo jako vtipný, jsem se na to nejdřív koukal. Nás dneska bude zajímat, co by se tam mohlo nacházet? Andy, co bychom tam mohli najít, co si myslíš? Toaletní papír a takový věci. Toaletní papír a takovýhle věci, no. Pokud tohle video vyhypujete, dáte tady přes 50 000 lajků, což je rád, což doufám, že to nedáte. Ale pokud byste to dali, jo, jen tak říkám, pokud byste to dali. My s klukama budeme mít za úkol se dostat do téhle části podzemí, protože víme, kde je to člověka, co dělá v zaukrasnou kanalizaci, víme, jak se tam dostat. Vezmeme si naše voletěství obleky a projdeme všechny ty skvosty, které se v tom podzemí nacházejí. To budou skvosty, já už vidím zase ten fake, ne, jak ty lidi to vylajkou, to není nějakou fyzil, tam 50 000 lajků prostě nedají, i když tam o to žebraj. Tady u TV Twix ano, protože třeba měl Danny nějaký videa, kde byl nějaký proskoumávačky nebo něco takového a 80 000, 100 000 lajků prostě lidi dali, tady tomu věřím, ale už vidím ten fake, ne, jak jdou zase v tom podzemí, jak jdou někde prostě jenom nějakým kanálem, jak tenkrát měli nějaký to video, já nevím, co to bylo, jak prostě šli, mě to pojmenují na to podzemí nebo něco, nevím, no. Jsme v koupelně, přímo záchodový místě. Mám tady baterku, to znamená, že já ji jakoby rozhulím do vody. Voda je vlastně průhledná látka, tudíž by ty světelný paprsky měl dotransportovat co nejhloubš. Teď na hajzlu jsem já. Jo, tohle to bylo jedno moje z prvních videí, kdy jsem se jmenoval Bledá tvář, měl jsem tuhle masku. Jinak nevím, jako s tou baterkou, já prostě to přijde nesmysl, abych postavil baterku, i když má kdo ví jakou svítivost, a abych tam prostě narval 30 metrů kabelu a aby to tam prostě jakoby bylo vidět. To jedině, jestli má na té kameře nějaký LED svícení, tak pak ano. Takže sedneme si, já to mám propojený. Pojmenoval jsem se to Toiletkem 1,
Jsme zhruba v nějaký loupce jednoho metru a není potřeba už se konclachovat, protože už to půjde samo. Kámo, co? Pojď se na tom nějaký rozdvojení teďko. Tak já nevím, že to vidíte, ale vždycky pustím závěr. Tak je tam rozdvojení, to znamená, že... Jo, ty si vybral tu druhou trubku. Jako s tím záchodem, kolikrát byly dobrý scénky. Tohle jinak bylo z filmu Blbý a blbější, kde se mi strašně líbá tato scénka, byl to druhý díl. Kámo, to si jáš. Další, ale tačteme tam je rozdvojení, znamená, že se máte dvě další trubky. Takže už bychom měli být někde v té části, jak jsou vlastně těch 10 metrů. Tomhle tomu nevěřím, že by tam měli mít 10 metrů kabelu, přitom vždycky vidí, jak Andy jenom takhle jako pomaličku dělá nebo to. Věřím, že ten kabel někam dojel, tam bylo hned to rozvojení dobrý. Ale když se na to zaměříte, tak Danny vždycky jak mluví a je to snímaný z té kamery, která je na tom kabelu, tak jsou furt stejně hlasitě slyšet. Zatímco kdyby byl někde 10 metrů, tak podle mě slyšet vůbec není. To by musel otevřít výkov od záchodu, jako byl v panelákách a řvát tam do té šachty, to pak ano. A hlavně ten kabel, kdyby tam takhle zasouvali, tak by se pak někde zasek, ohybal by se a konec. Tohle prostě není kabel na to dělaný. Ale vlastně takový jako, to řeknu kamenitej povrch, tohle si to. OK, tady ven, čekej, stop, tam něco je. Andy. Kámo, já nechci říkat, co to je. Tohle vypadá na hadr nějaký, no. To je toaleťák. Vidíš to? To je toaleťák normálně. To je nějaký ručník. Ne, kámo, to je, já jsem, no jako... Vypadá to trošku ručník, že toaleťák by se asi rozpustil. Tak kde nevypadá to trošku jako ručník, protože toaleťák by se asi rozpustil. To jsme, když to řeknu, fakt jako čerstvý hovno. Tohle se dost nechutný, co jsme právě našli. Jde ten toaleťák, vidíš, tam furt takový teče voda? Čerstvý. Vlastně, ale teď je rozpáknul, Tam přibylo hrozně vody. Hávna! Cítíš, že pořád řveš hovno? Hávna! Hovno! Hrubý! Jo, tohle to přesně bylo v tom filmu Držubu nejlepší scénka. Po chvilce vytahování, kamera, kolik tam ještě zbývá? A už oj, kámo. Proč vždycky každý youtuber nebo hodně youtuberů má kočku nebo kocoura? Tamhle Fizi má Boríska, tady TV Twix má, Mike si tenkrát koupil inženýra, nechápu. Hlavně mrzí mě, že tam je střih, jak už jen kolik zbývá kabelu, je to venku. Kdyby tam fakt bylo na jeden záběr, kolik toho takhle vytahuje, vytáhl by třeba nějakých 10 metrů, kdo ví, jak dlouho by to prostě lovil, tak ano, budu tomu věřit. Za mě pro pobavení jako pro fanoušky dobrý, malinký fake, ale bez těch fakeů by to prostě nebylo, ono ta sledovanost by tam nebyla. Určitě prostě to takhle nebylo, lidi jezdili v půr po nějakým malým kousku a prostě se tam něco objevilo, no. Jinak prostě na pobavení to stačí, já vám přeju hezký den, když se tady nový, tak dejte odběr, klikněte na zvoneček, hlavně mě sledujte tady na tom Instagramu, mějte se hezky a čus.